držíš? Držím. Táží se vás, pane Jane Fingere, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Lenkou Křemenákovou. Ano. Děkuji vám. Táží se vás, slečno Lenko Křemenáková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Janem Fingerem. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Přeji vám, abyste si vždy zůstali pevně oddání, nejen v dobrých dnech, ale především všichni. Abyste překážky, které vám život nastraží, zvládali s lehkostí a úsměvem na tváři. Ať se vám splní všechna vaše přání i sny, kterých jistě máte mnoho. Věnujeme teď krátkou vzpomínku mému manželovi, tatínkovi nevěsty, který bohužel už není mezi námi. Byl to báječný a milující táta,
A já vím, že se teď na nás dívá z obláčku, tetelí se radostí a dme se pýchou, protože jeho koťátko se vdává. Nesmutnujte. Usmíjte se. Veselte se. On by si to přál. Vždyť zábavy byl král a vždy nás všechny rozeslal. Dobře se bavte a užijte si dnešní svatební den. Same way. I know you will still love me the same.
jmen, tak jsme si jako Luxovic Trio pro vás připravili speciální písničku pro vás. Tak... Vzal do levej, to nestříhalo. Já ti to ukážu.
dokážu, že to střílí. Já jsem to zkoušel. Na papíře to fakt šlo. No, vidíš, že to děláš normálně cik-cak, jako chápeš? Když to pořádně. Koukej, jenom když to dostane ženská do ruky, sleduj. Jo. No jo, tak oni mě dají duši pro ženský, no tak to je diskriminace. Co kecáš? Když na to máš nevěstu, ne? Jsou modrý, jsou klučičí. Pro kluky, že jo? Červený. Jaká diskriminace.